Tak dobrý, zdravím. Rozhodl jsem se natočit video, to jak přestat kouřit, protože s tím mám docela problém. Když byste to neřekli, tak je mi 17 a kouřím už od nějakých 14 let. Takže docela masakr. Začínalo to s kamarádama, party, prostě všechno bylo v pohodě, dáme si cigo. No a časem se to dostalo prostě až k tomu, že začal kupovat krabičky sám, začal jsem kouřit docela dost, prostě v začátku to bylo jenom z heců kvůli kámošům, potom už pravidelnost po škole, pak i před školou, no a pak hlavně už i k večeru a jsem říkal, že už je toho moc. Jsem se snažil jako přestat párkrát a vždycky byl nějaký kamarád, éra elektronických cigaret, prostě hrozně věcí, co to omezovalo. No a dneska jsem nad tím takhle přemýšlel a říkám, tyjo, od včera od 11 jsem nekouřil. Tak co kdybych jako přestal s tím kouřením, no. Tak říkám, no tak jo, můžu to zkusit. Trochu jsem se o tom začal číst na netu a našel jsem článek, jak přestat kouřit za 21 dní. Nevím, jestli to teda bude možný, pokusím se. Mám za sebou teda první den dneska. No, první den to bude až v 11 večer. No a uvidím, jak to bude. Na dnešek jsem si měl zvolit vlastní heslo nějaký ve stylu nekouřím, protože mi to zlepšuje život, nebo nekouřím, protože je to drahý, a nebo nechci už kouřit, protože mi to způsobilo tohle a tohle, což je výborný. A když jsem nečekal na to, že je mi 17, jako že bych mohl abstinenční příznaky, jako to bylo docela dobrý, ale říkal jsem si, dobře, zvládnu, je to první den. Tak jsem teda šel dneska se ještě koupit nějaké jakoby hoříšek na elektronickou cigaretu, říkám, koupím si beznikotinovou náplň a teď když nad tím přemýšlím, tak jako z to ty plíce jako ničí, furt je to prostě záhul pro ně, říkám, že to zkusím nějak udělat jinak. Tak jsem teda si krabičku nekoupil, bylo docela pro mě dneska těžký, když jsme zvyklí chodit ve třídě po 5. hodině na cigáro, po 6. hodině na cigáro, po škole na cigáro. No, tak dneska to bylo docela těžké, jako říct jim ne, ale nejdu, prostě přestávám a oni na mě, jo, prosím tě, už to dělal tolikrát, taky jsem chtěl přestat. No, tak budu se snažit, že to zvládnu. První teda, to jsem si četl ve článku, který potom hodím na odkaz pod video, bylo, že si máme udělat kalendář na těch 21 dní, každý den si odkroužkovat prostě něco jiného. Další den, co jsme udělali, když tak si budu psat detaily k tomu dnu. No a pokaždé, že dostanete chuť na to cigáro, tak ještě nosit v peněžence s sebou nějaký motto, který si tam napíšete, a když budete mít chuť si prostě zakouřit, tak kouknete na to, řeknete a nebo taky řeknete seru na to, no tak ne, tak je docela možný. První co teda bylo, měl jsem zakoupit hodně vody a najít si nějakou náhražku. Z té náhražky jsem teda dneska tucal bonbony, uvidím, co bude zítra za náhražku. Ale jako velmi to pomůže, hlavně to pití ty vody, protože vám se to nezdá, ale když máte fakt chuť kouřit a teď si napijete třeba půl litru naráz, tak je to prostě hrozná pohoda. No, myslím, že to půjde dál. Rozhodl jsem se dál natáčet, abyste viděli, že nevím, jestli to teda zvládnu, ale aspoň se budu snažit. A pokud jako vám je třeba i méně než mě a myslíte si, že prostě už to přehaníte s tím kouřením a nevíte, co s tím máte dělat, tak můžeme to ještě tak zkusit spolu, můžete sledovat moje videa, jestli vás to teda bude bavit, vím, že to není moc zrovna zábava, ale snad to bude dobrý. No, takže pro dnešek teda žádný cigo. Ještě jsem si stáhnul výbornou aplikaci, tady do tabletu. A aplikace, která nese název Quit Now, skonči hned, která se dá stáhnout na obchodu na Androidu. Tak je docela geniální, protože vám měří, kolik jste za den jakoby těch cigaret prostě mohli vykouřit a nevykouřili jste, kolik by vás to stálo peněz, to zadáte podle ceny, kolik stojí krabička. A hlavně, což je zajímavý, je tam jakoby další jakoby možnost zdraví, a v tom zdraví vidíte, jak se vaše plíce a tělo odpočívají, jakou máte třeba šanci na snížení smrtelných nemocí nebo rakoviny nebo dýchacích potíží. Tak jako to mi přijde docela zajímavá věc, to jsem se dneska inspiroval, no tak jako koukal jsem na ní snad každých 5 minut a byl jsem šťastný, když mi přibyl jeden desetník, že jsem ušetřil, ale no, to tak prostě bývá, takže za chvilku to jsou první den.
Zatím jsem teda nekouřil. Zítra by teda se měl dostavit apsiák, což teda nevím, jak udělám. Stát na hrášky, stát něco jiného, snad se asi něco dočtu. No a uvidíme, jak to půjde. Jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte mi toho dát like, můžete sledovat dál, můžete se snažit dát se mnou, protože to bych byl docela rád, kdybych pomohl nějakým lidem. Protože přece jenom hodně lidí si řekne, 17, ty vole, děláš si prdel, prostě kde jeden neměl bys kouřit. No a prostě jsem se k tomu nějak dostal a chci se toho zbavit, no. Hlavně se bojím víkendu kvůli prostě kalení s kámošema, prostě dej si cígo, dej si paňáka, potom si nedáš cígo, ty vole, sedeš na nás, no. Nějak to dopadne. Tak mám dneska teda první den, je středa, je 6. Tak bych se těch 21 dní to měl nějak snad zvládnout, no, tak budu se snažit to zvládnout. Tak jo, tak asi díky za shlédnutí a asi zatím čau.